Ahoj, jo, všechny vítám u mýho nového videa. Tohle video točím na popud skvělého podcastového dílu od Markétky Radošové. A ten podcastový díl na jejím podcastu Kdepa copa byl něco jako moje odpovědi na vaše domněnky o mně. Tohle video bude pro mě trošku challenge, protože zase na jednu stranu se vám trošku víc otevřu, možná zase se dozvíte něco víc trošku o mně. Potom to bude challenge, protože mám na kameře 17 posledních minut a žádný z předchozích videí nemůžu vymazat a jsem dostatečně líná na to, abych došla k notebooku a všechno to přetáhla. Takže pokud zjistím, že nejsem schopná úplně na všechny otázky odpovědět, tak si myslím, že bych tohle video mohla udělat na dva díly. Proč by mělo být tohle video pro mě takovou výzvou? Já jsem se toho docela bála. Vzhledem k tomu, že vím, jaká jsem povaha, nemyslím si, že bych byla úplně z těch jako nejúžasnějších jako povahově lidí, ba naopak si myslím, že jsem taková jako trošku složitější, tak jsem říkala, že jsem strašně zvědavá, jaký vlastně domněnky o mě od vás přejdou. Já jsem si to vyskrínovala, fungovalo to zase skrze Instagram, kde já jsem vám dala otázky a vy jste mi v průběhu 24 hodin posílali, co si o mě myslíte. A vlastně v tomhle videu budu na tyhle ty vaše věci reagovat. Jdeme na to. První věcí. Nemáš ráda zdravý životní styl, diety, cvičení a podobně? Proč si to jako myslíte? To by mě fakt zajímalo. Ne, nechci být úplně zlá. Co se týče nějakého jakoby pohybu, pohyb mi jako nevadí. Jsem trošku lenoch. Jo? Není to o tom, že bych to neměla ráda, řeknu upřímně, jsem trošku línější člověk určitě. Co se týče zdravého životního stylu, já mám ráda spoustu zdravých věcí a kdyby mě někdo servíroval takhle pod čumák, tak já se takhle stravuju celý život. Já mám trošku možná problém s tou jakoby přípravou a s tím, že vlastně spoustu ne nezdravých věcích, ale takových jako míň dietních věcích jsou právě mnohem rychlejší. Takže tohle možná, jak to vnímám já. Kostička 76 mi píše, zatím se mi jevíte jako sympatická, lehce ukecaná ženská. No tak, jo, co se týče nějaký ukecanosti, tak se mnou se to táhne jako od první třídy. Do školky jsem nechodila, ale od první třídy jsem v celku vždycky byla takový třídní kašpar. Je to zajímavý, já si o sobě nemyslím, že jsem úplně jako extrovert. Řekla bych třeba, já dám příklad, jo. My máme takový jako naše dámský dýchánky, kde s holkama jako probíráme spoustu věcí a scházíme se. A takový ty první naše dámský dýchánky, tak já jsem většinou těch dýchánků jako promlčela. Já nejsem, byť jako si sednu před kamerou a mluvím na tisíce lidí tady, tak potom, když jakoby jsem v nějakém kolektivu lidí, tak jsem z těch tiších. Asi se to nezdá úplně každému, ale je to tak. Jde? Domnívám se, že máš svoje vnitřní tajemství ohledně vlastních dětí, jinak seš fajn. Já totiž, mě by strašně zajímalo, co si vy jako o mně a o dětech jako myslíte. Jo? Já vám to řeknu absolutně, ale absolutně jako upřímně. Já bych děti bývala měla klidně od 20 let. Ale vždycky přišlo něco, co bylo prostě pro moje okolí, nevím, jestli úplně pro mě, ale pro moje okolí důležitější, než jako by to plánování rodiny a vždycky dostalo něco přednost. Pak přišlo jakoby spoustu nějakých jako problémů, ať už to byly problémy prostě ohledně, já nevím, nějak, třeba ohledně práce, ohledně zdraví, ohledně našeho vztahu a v tu chvíli já jsem jako uznala za vhodný, že není teď aktuálně na miminko jakoby vhodná doba. Já jsem vždycky říkala to, že pro mě je miminko dar a že miminko je něco, co je jako krásný a mělo by přijít do fungující rodiny, mělo by vyrůstat ve zdravém těle a tak. Je to takový můj názor, byť třeba může být pro spoustu z vás jako nepochopitelný. A prostě na miminko nebylo čas. Teď aktuálně, já jsem zrovna někde četla nějaký jakoby komentář, někdo mi psal, a proč prostě jako neřekneš, že jako nemůžeš mít děti, že se nejsi zdravá, proč to prostě jako neřekneš? No protože to není pravda. Protože já nemůžu mít děti. Já můžu mít děti. A co se týče mýho zdraví, tak to není nic tak strašně závažného, abych nemohla mít děti. A to je právě takový ten jako předsudek,
dnešní společnosti, že když nemáte děti, tak je prostě nemůžete mít, anebo je nechcete, že jo. Ale že by k tomu mohlo být další jiný důvody, proč nejsou ty děti, tak to už vlastně nikoho nenapadá. Takže tajemství o nějakému jako o vlastních dětech vlastně nemám. Nemám, já děti strašně chci. Vím, že je chci s chlapem, který ho mám doma. Vím, že budeme skvělí rodiče, nebo se minimálně o to budeme strašně snažit. Ale prostě vlivem okolností, samozřejmě i částečně toho, že nejsem štíhlá, toho, že prostě jakoby moje menstruační cykly dlouhou dobu nebyly pravidelný a nejsou a řeším to se svojí doktorkou, tak jako samozřejmě vlivem tohohle, jako samozřejmě ty děti ještě nemáme, ale nejsem nemocná nějak jako závažně, abych je nemohla mít a děti strašně chceme a věřím tomu, že děti mít budeme. Takže tolik jako taková docela, řekla bych, upřímná zpověď k vám, co se týče tohohle tématu. A nevím, jestli vám to jako dostatečná odpověď stačilo. No. Máte menší okruh přátel, se kterými jste si hodně blízká a ne desítky těch povrchních? A helete, já vám ani nevím. Jako moje úplně nejbližší člověk, úplně nejbližší člověk je moje nejbližší kamarádka Péťa. Ale vzhledem k tomu, že já jsem prostě, jak říkám, nejsem úplně dobrý povahy, si myslím, jako zrovna jsem se o tom nedávno s někým bavila, říkala jsem, že jsem vůči sobě extrémní sebekritik, ale jako extrémní, že nejsem rozhodně člověk, který by koukal na všechno růžovýma brýlema, který by sám sebe soudil nějakýma jako růžovýma brýlema, že jsem v celku k sobě přísná, ale moc lidí to o mě podle mě neví. Mám spoustu lidí, na kterých mi záleží a vzhledem k tomu právě, že jsem jaká jsem, tak jako na tu svoji nejvyšší kamarádku docela prdím a vlastně vždycky přijde nějaký okamžik, kdy si řeknu, hele, už jako dost, už to jako posráváš hodně a ona je takový anděl, že ona mi prostě nikdy nic nevyčte, nikdy. A byť by prostě mi to mohla nasolit prostě od zhora dolů. Mám kamarády, se kterými jsem v kontaktu denně po nějakým, buď po sociální síti nebo v SMSkách, ale nemám úplně jako mnoho přátel, jako takových to asi ne. Domnívám se, že jste velmi empatický člověk. Ježišmaro, já bych si mohla empatii napsat na čelo, ještě potom jsem blbeček, tyve. To by bylo jako fakt ideální. Já si myslím, že to ze mě lidi cítějí, jo? Že tu empatii nebo takový ten dar toho, že jako umíte vnímat a takový věci, že to lidi cítějí. Je spousta lidí, kteří toho zneužívají samozřejmě. Já jsem strašná. Ne jednou se mi stává za poslední dobu to, že prostě někdo z mých kamarádek, kolegyní a tak dále se mi chce s něčím svěřit, povídáme to, rozebíráme to a já jsem pak schopná na to ještě třeba myslet 2 dny, rozebírat to v hlavě, jak bych tý dotyčný nebo tomu dotyčnímu nejlíp pomohla, jak bych nejlíp poradila. Pak si říkám, tyhle Lucie, máš jako svůj život, ale já to neumím potlačit prostě, jo. Mně když někdo řekne něco, kor něco, u čeho se mi zdá být jako jistá nespravedlnost, nebo taková ta moje, že já si z toho vydedukuju tu nespravedlnost, tak se snažím jako strašně jako myslet, já mám strašně ráda psychologii, hrozně mě baví jako přemýšlení nad povahama lidí jako a tak dále a mluvit o tom, to mě taky jako hodně baví. Takže jako jo, empatická jsem hodně, ale myslím si, že je to občas jako ke škodě. Hanka vypíše, myslím, že jsi urážlivá. Tak to je věc, na kterou jsem chtěla reagovat, nejsem. Já jsem extrémně vztahovačná. Nemyslím si, že se urážím, ale opravdu jsem schopná jako kdejaký cvrknutí nebo atak do mě vzít jako hodně, hodně vztahovačně k sobě. A myslím si, že v tomhle případě jako to se mnou není úplně jednoduchý. Jo. Protože mně stačí, aby někdo naznačil něco. Já si hned udělám 27 000 scénářů. Těch nejvíc katastrofálních samozřejmě. Jak by to jako mohlo být, nebo jak to bylo? A už mi prostě tu tady jede ty vado jako pilka, jo, a přemýšlím. Takže nejsem urážlivá úplně. To ne, ale jsem jako hodně vztahovačná a není to dobrý. Určitě to není dobrý. Já mi píše, podle mě potřebuješ vědět, že jsi milovaná. Od kamarádů, od přítele, od rodiny. Ano. Tohle je jedna z věcí, díky který si myslím, že mám povahu komplikovanou, díky který si myslím, že nejsem úplně jako nejvyrovnanější člověk. Byť si myslím, že za poslední roky jsem s tím jako dost hnula, bývávalo to horší, ale jo.
jsem, přesně jak to říkala Markéta Váňa někde právě ve svém podcastu, já jsem přesně ta holčička, která potřebuje přijít, pohladit po hlavičce a říct, jsi moc šikovná, Lucinko, nebo já tě mám ráda, jo, tohle já jako potřebuju a jsou lidi, od kterých se mi tohle nedostává, nebo mám pocit, že se mi toho od nich nedostává. Jsou lidi, u kterých mám pocit, že to tak necítějí, jak já bych chtěla, aby to cítili. A trápí mě to. Trápí mě to hodně. Dokážu tím hodně zavařit mozek, věřte tomu. A byli, pamatuju se, já vám to řeknu to takhle, jako, řeknu to upřímně, byly doby, kdy jsem tohle jako měla problém i jako s rodičema. Kdy jsem měla problém, že jako tu lásku od nich necítím tak, jak já bych chtěla. Věděla jsem, takhle, podvědomě víte, že to není pravda, jo, ale děje se vám prostě v té hlavě něco, kdy jako ten pocit prostě jakoby máte. A vím, že si pamatuju to úplně přesně, to byl nějaký rok 2016 asi, nebo 15, nevím, byli jsme na dovolený v Řecku, já si úplně pamatuju, já jsem se strašně, ale strašně jeden večer opila, šíleně. A jak mámě, tak tátovi jsem tohle napsala. Jako, že jestli mě mají rádi a takový... vím, že nevím vůbec, kde se ve mně vzalo to, jako, že já jsem byla schopná jakoby, tu zprávu vůbec vytvořit. A vím, že to byl asi nějaký jako zlom ve mně. Já jsem bývávala vždycky jako při nějaký opilosti trošku jako významnělý, nebo trošku významně, to nedává smysl, významně lítostivá. Myslím si, že už to takový jako není, ale říkám tohle, co jsem tenkrát jednou udělala. Myslím si, že to trošku vyčistilo jakoby cestičky, ale říkám, mám v sobě spoustu komplikovaných věcí, které si myslím, že prostě se kterýma se musím jako ještě naučit pracovat asi. Snažíš se hodně vyrovnat ostatním a být jako ostatní. Tohle je hodně těžké, tohle je jako zajímavá otázka určitě. A na stranu druhou otázka, na kterou není úplně jednoduchý odpovědět. Mám takový záchvěvy, ano. Já jsem to zrovna nedávno psala na Instagramu, pak já mám totiž takový jako pocity, kdy já potřebuji všechno za sebe jako rychle dostat ven. Třeba během hodiny úplně změním názor, že už zase nechci, aby to bylo tak moc venku a všechno smažu. Takže tenhle Instagramový stories, kdy jsem jako měla potřebu jakoby vyznat virtuálně lásku své kamarádce, pochválit jí a říct jí, že jsem na ní pyšná a vlastně vám jako ukázat trošku víc země. Jsem vlastně asi po hodině smazala, takže to vidělo třeba 300 lidí, moc lidí to nevidělo. Ale psala jsem něco právě na ten styl, že občas jako moje podvědomí jako se chce srovnávat s nikým, že těžce jako snáší to, že je někdo úspěšnější než jsem já, ale jako v dobrém slova smyslu. Nejsem zlá, jako jestli je věc, o který jsem u sebe přesvědčená, tak je, že nejsem zlá. Jsem lítostivá, jsem občas jako závistivá, ale nikdy ne ve špatném slova smyslu. Neumím být zlá a zákeřná, si myslím. Takže jakoby všechny takové ty jako špatné vlastnosti nebo špatné věci, které dělám, si nemyslím, že jsou jakoby se zlým podtextem, jo. Aspoň takhle by to jako přijde, ale no. A je to pravda, ještě si to tady takhle od kejvu. Takže moje podvědomí mi občas dává jako strašně zabrat. Strašně. Když vlastně moje kamarádka začala být na Instagramu jako hodně úspěšná, začalo jí spoustu lidí sdílet, teď vydala vlastně svoji internetovou kuchařku, tak já jsem seděla a já jsem byla na ní tak pyšná a zároveň mi nějaká jiná část mýho já říkala, no, podívej se na sebe, proč ty taky nemůžeš být takhle dobrá? Proč jako ty lidi nemůžou mít rádi jako tebe? Proč jako ona je jako lepší? A teď já jsem říkala, tyhle drž hubu, říkala jsem si to té svý druhé části a je to něco, na co nejsem pyšná, ale vím, že je to prostě nějaký dvě věci se ve mně bijou a byť, ale umím o tom mluvit. Není to nic, co v sobě dusím, co tajím, co ve mně jako hníje a co bych jako mohla říct, tyve, ty jsi fakt jako strašná. Ne, já fakt jako o tom mluvím, já si tyhle věci plně uvědomu, snažím se s tím nějak pracovat a myslím si, že se mi to jako daří, že jako mluvit o tom takhle jako veřejně, že si nemyslím, že jsem jediná, že si myslím, že je spousta lidí, co má potřebu
se s nikým srovnávat. Že je to možná takový jako hnací motor k tomu dělat něco víc pro sebe. Já vím, že občas mi sem přijdou jako zprávy, které mě jako sekírujou za něco a já vždycky si říkám, pane Bože, každý máme možnost dělat stejné věci. Jo? Každý to chytne za trošku jiný konec a mě vždycky ve finále naštve, že když se o něco snažím, že přijde stejně někdo, kdo mi to jako sesekne a dokáže mi jako podrazit tu práci, kterou já jsem udělala nebo to něco, co jsem jako dokázala, místo toho, aby ten dotyčný se sebral a zkusil něco takhle užitečného, důležitého, nějakého udělat taky. Možná jsem se do toho teď zamotala do té odpovědi, ale každopádně tohle jsem jako bych chtěla říct. No. Tohle video má už teď nějakou čtvrt hodinku. Myslím si, že bude fajn, když jsem vás takhle jako navnadila nějakýma svýma odpověďma. Třeba se vám to vůbec nebude líbit. Třeba si řeknete, že jsem bude blbá. Nebudete to chtít poslouchat. Budu to plně respektovat. Každopádně tenhle díl ukončím. Těšte se teda na další díl. A já vám na Instagram dám ještě možnost ptát se na domněnky. Takže tohle je video číslo 1. Mějte se krásně, napište mi schválně dolů vy něco třeba o sobě. Jestli je něco, v čem jsme se shodli, v čem jste podobný a s čím taky třeba trošku bojujete. Tak jo, mějte se krásně. Ahoj.